Moje jméno je Žaneta Badlíková, jsem jeden z majitelů a jednatelů společnosti Medexo.cz. Medexo.cz je firma, která vznikla vlastně na začátku roku 2009 a působí jako distributor v prodeji speciálních zdravotních židlí Spinalis. Tenhle produkt je svým způsobem jedinečný, proto se zabýváme jenom tímhle produktem a předtím, než jsme založili společnou firmu Medexo, tak jsme v téhle oblasti podnikali už zhruba 3 roky. My jsme působili jako jeden z distributorů těchto židlí pouze na českém trhu a vlastně od toho roku 2010, přesně tak, jsme získali exkluzivní zastoupení pro český a slovenský trh. Tím pádem se pro naše podnikání nějakým způsobem změnily podmínky a samozřejmě v této chvíli jsme začali uvažovat o tom, že bychom nezůstali pouze na českém trhu, případně i na slovenském a případně i s expanzí do nějakých dalších krajin, protože máme zkušenosti s distribucí z toho produktu s jeho vlastnostmi a samozřejmě jsme přemýšleli o tom, jak se rozvíjet dál a jak se někam dál posunout. Takže to byly i důvody pro to, proč jsme začali zvažovat nějakým způsobem začlenění investora do našeho projektu. A vlastně hnedka tedy při zakládání společné firmy už to bylo tak, že jsme se společným novým investorem nebo dvouma investory založili společnost Medexo.cz a potažmo její dceřinou společnost Medexo.sk na slovenském trhu. To znamená naše podíly ve společnosti, to znamená mě a mého kolegy pana Kotuly, jsou majoritní, máme 80% společnosti a 20% podíl si od nás odkoupili 2 investoři, kteří tedy investovali 32 tisíc euro. To znamená za 32 tisíc euro 20% ve společnosti. My máme zbytek společnosti a tomu samozřejmě odpovídá přímou úměrou i ta kapitálová investice do toho základního jmění. Motiv přihlásení se do reality show Den D byl samozřejmě propagace naší společnosti, Centrum zdravého sezení jako takové. My jsme samozřejmě měli zájem o to udělat nějakou propagaci, nějaké promo, protože vysílání v televizi se nedá srovnat s nějakými letáky, katalogy, veletrhy nebo nějakými prostě jinými formami propagace. Takže určitě tohle to bylo prioritním jakoby motivem toho, proč jsme do té reality show šli. A samozřejmě ruku v ruce s tím šlo i to, že jsme usilovali celou dobu o získání exkluzivity. A také to, že jsme se nominovali do té reality show, že jsme byli vybráni jako jeden z těch projektů, protože pro zajímavost tam je asi 2000 žadatelů o to, aby se tam nějakým způsobem dostali. Je tam nějaké samozřejmě síto, které vybírá předtím komise, investor nikdy předtím nevidí, kdo tam přijde. Vybírá to komise složená z řad členů České televize a oni řeknou, kdo je zajímavý, kdo ne, jako osoba, jako produkt. Takže my tím, že jsme se tam i dostali, tak i pro nás to na druhou stranu byl samozřejmě důvod pro výrobce těch židlí Spinalis, abychom jim řekli, máme nástroj, jak je zpropagovat, tak nám tu exkluzivitu už konečně dej. Takže to bylo takové provázané. Investor vstoupil vlastně úplně na začátku. To znamená, že my jsme předtím působili jako 2 fyzické osoby při prodeji těch židlí a potom jsme se rozhodli založit novou společnost. Takže investor už byl u vzniku společnosti. Nebylo to rozšiřování nebo ředění podílů, bylo to založení nové společnosti o 4 společnících rovnou na začátku. Způsob investice, část do základního jmění, část formou emisního ážia a výška tedy investice byla 32 tisíc eur za podíl 20%. To se těžko definuje, protože těch účelů je samozřejmě vždycky víc. To znamená, my jsme měli nějaký kapitál, bylo to doplnění našeho základního kapitálu pro to, aby ta firma mohla dlouhodobě prosperovat. My jsme samozřejmě nedokážeme říct, že bychom si za to koupili něco spotřebního nebo že bychom za to udělali konkrétní reklamní kampaň. Co je určitě důležité, je si uvědomit, že ať si vezme kdokoliv jakoukoliv investici, tak by ji měl použít na růst firmy. Ne na to, aby si za to nakoupil, nevím, nábytek do kanceláře nebo něco podobného, ale aby samozřejmě uvažoval o tom, co tu firmu posune dál. To znamená nějaká marketingová kampaň, rozšíření znalosti o tom brandu, nákup nějakých třeba konzultantů, kteří tu společnost můžou někam dál posunout.
Tak v našem případě je to trošku jinak než třeba v běžném podnikatelském životě, protože tím, že jsme našli investora v reality show, tak nám to hledání trvalo asi 3/4 hodiny, možná 40 minut, kdy jsme byli před kamerou, ale samozřejmě tomu něco předcházelo. Ve chvíli, kdy už jsme do té reality show šli, tak jsme si museli uvědomit, za toho investora chceme, co bychom asi od něj chtěli. To znamená, nadefinovali jsme si nějaká základní kritéria a to, co by ten investor mohl té firmě přinést. Vždycky je důležité si uvědomit, co od toho člověka, od toho investora očekáváte. Není to jenom o tom, že by třeba přinesl nějaké finance, ale může přinést i nějaké rady, zkušenosti, kontakty, měl by mít v praxi, v tom oboru, minimálně tedy v obchodu, nebo nějaké zkušenosti, které zase tu firmu dokážou nějakým způsobem posunout. Ovšem pozor na to, nečekat od investora to, že tam bude pracovat, že tam bude docházet do kanceláře, že bude on třeba s pásou nějaké distribuce, tak to většinou není a to samozřejmě jsme nečekali ani my, ale rozhodli jsme se, vytipovali jsme si 2 z investorů z té reality show, kteří by se nám líbili a je pravda, že potom jsme dostali několik nabídek a tyto 2 investory jsme si zvolili jako za partnery, protože nám i sedí jako lidi. Já si myslím, že každý, kdo chce rokovat s jakýmkoliv investorem, by se měl připravit po 3 stránkách. Po té stránce produktové, aby opravdu ten produkt byl třeba ve fázi, kdy už je patentován, kdy je vyzkoušený, že funguje, kdy to není myšlenka, ale je to dovedené do nějaké zhmotnělé podoby. Tak to je jedna věc. Druhá věc je taková marketingová strategie, to znamená, jakým způsobem o tom produktu dám vědět. A třetí věc je obchodní strategie. Protože lidi často dělají tu chybu, že mají produkt nebo mají teprve jenom nápad, jakým způsobem by ten produkt mohl vypadat. A čekají, že najdou investora, který zařídí odbyt. To znamená určitě, my jsme si připravili business plán, který zahrnoval úplně konkrétní věci, kolik budeme mít zaměstnanců, jaké budeme mít měsíční náklady, jaký bude distribuční model, že to bude prodáváno přes takové a takové kanály. To znamená, aby ten investor viděl, že jsme schopni ten produkt prodat, protože tím, že ho prodáme, tak utržíme nějakou naši marži a z té marže samozřejmě jsou potom výnosy firmy, na kterých on má podíl a to si myslím, že každého investora zajímá. Nezajímá ho do detailů, co ten produkt umí, protože mnohdy tomu ten investor ani nerozumí. Když mu bude někdo popisovat geniální myšlenku v nějakém oboru, tak to ho může zaujmout, ale mnohem víc ho bude zajímat, jak to prodáte, jak se zhodnotí moje investice, jak k tomu budete přistupovat, budete se tomu věnovat na plný úvazek, co čekáte ode mě. Takže tohle je všechno, co je potřeba si před tím jednáním uvědomit. Já si myslím, že to byl tak měsíc a půl nějakého jednání, protože opravdu ve chvíli, kdy jsme se seznámili a nějakým způsobem si v té reality show přikývili na spolupráci, tak jsme už jim dali celkem podrobný business plán a potom už jsme se sešli jenom jednou, upravili jsme business plán, řekli jsme jim, jaké investice do firmy budeme mít my, jaké oni, aby samozřejmě viděli, že i my jsme v tom zainteresováni. Všichni 4 společníci pocházíme z Prahy, takže není těžké se sejít, když je to potřeba, takže standardní nějaká domluvená komunikace je formou osobních schůzek pravidelných po zhruba 2 měsících, kdy řešíme právě nějaký reporting. To znamená, investora vždycky zajímá, co se událo, co plánujeme, aby se událo v příštím období, jaké třeba máme naplánované marketingové aktivity. Zajímají ho výsledky finanční, obchodní, samozřejmě, aby věděl, jakým směrem se nám vede, jakým se ubíráme a aby i mohl samozřejmě třeba poradit, předat nějaký kontakt a nebát se mu říkat pravdu, protože ten investor může mnohdy zasáhnout, poradit, nasměrovat a to je to cenné, co v tom biznisu vás někam posune, ale když by to člověk pojal tak, že tohle se nepovedlo, tak jim to radši neřeknu, tak tu chybu může v budoucnu zopakovat. Nemusí to dopadnout tak dobře, jako když se o tu informaci s investorem podělí. Takže v našem konkrétním případě je tak, že se pravidelně scházíme, ale mimo to samozřejmě, když je nějaká potřeba kontaktu, rady, nějakého ad hoc řešení, tak jsme na telefonu, na e-mailu, jsme schopni se sejít třeba
z týdne na týden, pokud jsou teda investoři zrovna v Čechách a když je opravdu něco nutného, takže my nemáme problém se s nima skontaktovat, sejít osobně nebo po telefonu. Tohle není úplně jednoduché a samozřejmě to je časově nějakým způsobem náročné i to připravit, i to potom studovat. Takže není požadavek ani z jejich strany a myslím si, že ani z naší strany, protože ty výsledky samozřejmě vám něco řeknou, pokud jsou třeba za kvartál, za půl roku, pokud jsou to měsíční nějaké reporty, není to úplně směrodatné a není to žádostí našich investorů, aby taková detailní data měli. Takový hlavní přínos vnímáme v takové jistotě. Ono, nemůžu říct, že by firma nefungovala bez toho přínosu, bez těch asi 30 000 euro. Určitě to je kapitál, bez kterého by ta firma fungovala možná i stejně dobře. Ale člověk potřebuje mít takovou jistotu, protože když řešíte nějaký rozvoj nějakého biznisu, tak je určitě lepší, když se vám dovolí myslet ve velkém. To znamená, nepřemýšlíte o tom, jak to zaplatíte, ale přemýšlíte o tom, jak to udělat co nejlíp. A máte někde vzadu takovou jistotu v zádech, že když to bude fajn a když to uděláte nejlíp, jak budete umět, ale bude vám chybět 5 000 euro, tak že nějakým způsobem ten investor vás podrží, to je jedna věc. Druhá věc je celkový image té firmy, když je to někdo, kdo má zkušenosti, kdo má dobré jméno, což většinou samozřejmě investoři, vzhledem k tomu, že mají nějaký kapitál k investování, tak ho dobili nějak, jsou to většinou nějaké známé osobnosti nebo úspěšní podnikatelé a tím i celkově ta firma získá lepší image na veřejnosti nebo třeba i před finanční institucí, když si jdete žádat o banku. Tak každému, kdo se rozhodne, že je vhodné pro jeho společnost, pro jeho biznis najít nějakého investora, tak bych doporučila celkově ho vnímat jako partnera, jako někoho, kdo by mu mohl pomoct jeho biznisem, ke komu by měl být 100% upřímný ve všech záležitostech, protože se opravdu nevyplatí něco zamlčet na začátku, pak je z toho zbytečně jenom zklamání nebo nějaký krach něčeho, co může mít dobrý potenciál růstu, když jsou na začátku karty na stole. A samozřejmě i o tom uvědomit si, co od toho člověka chci. Všeho se 100% vyvarovat, tak jít za investorem s tím, že já jsem tady rok pracoval na vývoji něčeho a chtěl bych investici použít třeba z části na moji odměnu a zbytek na rozvoji té firmy. Tak to nefunguje, člověk do té společné firmy, i když je to jeho práce mnoha letá nebo jeho duševní vlastnictví, by měl tohleto investovat a očekávat, že investor mu přinese finance, které tu firmu někam posunou. Protože kolikrát je potřeba si uvědomit, že i když ten investor má třeba 10, 20, 30%, tak tím, že přinese nějaký kapitál, který je samozřejmě v adekvátní výši k té myšlence nebo k tomu biznesu, tak tu firmu může posunout až 2-3x. Není to jenom o tom, že ji posune o 20%. On tím, že ten kapitál má, že má nějakou jistotu, že má nějaké kontakty, může vyrůst mnohem dál a mnohem rychleji. Znamená uvědomit si, co mám, co nabízím a nechtít od investora, aby mi zaplatil něco za to, co jsem už udělal, nebo aby mi koupil auto, nebo aby udělal nějakou takovouhle věc. To nikdo z investorů určitě nemá rád a určitě to neudělá.